Ahoj, zdraví vás Lukaso a vítám vás u mého druhého dílu z naší série Minecraft Hardcoreu. A vlastně v minulém dílem jsem skončil trošku v podzemí, tady kousíček podzemí, už přesně teda nevím kde, protože jsem vylez a ztratil jsem se. A předtím než jsem odešel, tak jsem si vzal samozřejmě všechny věci a ušel jsem, já nevím, kostiček, to může být 20 kostiček maximálně, takže vlastně za kamerou jsem nic nedělal. Můžete si prohlédnout, že mám jenom takové věci, to, co jsem měl vlastně i předtím. Takže jsem vlastně nehrál za kamerou. Tak, a v tomhle díle bych už chtěl vlastně doběhnout někam do nějaký přírody, kde by se mi líbilo bydlet, kde bych se chtěl usídlit. A no, to je asi tak, no. To bude asi tak nejspíš všechno, protože tady ta poušť, ta zabere docela dost času podle mě na natáčení, na prohledávání a prozkumávání. A takže to bude asi trošku delší díl. Hele, tamhle máme tu fortresku písečnou, tak se na ní budeme podívat, jestli tam budou nějaký zajímavý věci, doufám, že teda jo. Jaký diamanty, kdyby tam byly, abych se jako vůbec nezlobil. Tak, je 2:45 ve středu odpoledne, 5.6. A začínám nahrávat, takže to stopnu, já nevím, předpokládám bych dneska tak 20 minut cca. Uvidíme, jestli najdeme něco, nějaký hezký místečko nebo ne, kde se zabydlíme, pokud ne, tak ten díl, když tak bude trošičku kratší. No. Zase tak nějak z začátku nevadí, přece je to furt ještě takový testovací díl, jestli se vám to lidé bude líbit nebo ne, jestli budete mít nějak negativní komentáře nebo pozitivní komentáře na to, nebo jestli to mám dělat, nebo jestli toho mám nechat. To se všechno uvidí. Podle toho se rozhodne, jak to bude dát. Tak, šup, ale sem se mi už nevejde teda vůbec nic, tak něco musím vyhodit. Takhle maso a tady ty sleby vůbec nepotřebuju. No ale. Nepotřebuju, říkám. Nepotřebuju. Tak, šup pryč. Naši čestku si vezmeme, aby jsme se pak nemuseli dělat, zase plejtvat dřevem. Šup, poslední. To dřevěná sekra, to je tak pomalá, kruci. Si budu muset udělat aspoň tu kameru. Hop, hop, hop. Tak, jsme nahoře, výborně, to jsme prolezli. Tak jo, já mám taky, protože jsem ještě někdy viděl tady vesnici, nebylo, jo, tady je vesnice. Přece jenom, nebyl to jenom nějaký blud na poušti, nějaká fatamorgána. Opravdu tady ta vesnice je. Tak, hoši. Prostě nevím, jestli tady bude někde blízko, ale máte tady kovárnu, výborně, do té se podívám, určitě tam něco důležitého najdu. Tak, prosím, ať jsou to diamanty, ať jsou to diamanty. Wow, nejsou to diamanty. Dobře no, nevadí. Tak se teda zase zbavíme pár věcí, co nepotřebujeme. Například tady nějaký ten písek a píseční bloky a obsidian, jabko, kalhoty, meč, krumpáč, no výborně, to se všechno hodí. Jo, ale nepotřebujeme, tohle nepotřebuji ještě, tak, všechno potřebuju. Tak, ale knihovny, no, tak hoši, knihovny, ty vám musím ukrást. To se vám omlouvám, ale ty vám ukradnu. Ty budu potřebovat víc než vy. Ježiš, promiň, já jsem nechtěl, dobrý, ježiš, promiň, jsi v pořádku. Nebuď na mě naštvaný. A nech mě bejt, nech mě bejt, utíkej, tak. Pryč a nech mě pracovat. Tak poslední, výborně. Se ještě najíme, aby jsme umřeli. To bych přece nechtěl umřít v hardcoreu. Tak, výborně, tak, teď se jdem podívat někam, měl by nějaký biom. Ale tady ještě z začátku, hoši. Máme to jednoduše. Tady si vyházím pár věcí, co opravdu nepotřebuju teďka. Tak třeba. Já musím nějaký mrkvičky, abych to pěstoval pak u baráku pěkně. Nemusel chodit za váma, nějaký brambory, bych už to měl, tak. Nějaký brambory máme, nějaký mrkev máme. Teď by to chtělo už jenom melouny, dýně, nějaký sušenky, teda kakaový boby by to ještě možná chtělo. Aby jsme si udělali všechno. Měli toho zásobu. No vlastně melouny budeme potřebovat na poušny a co se taky vlastně hodlám, to vám můžu dopředu prozradit, si hodlám udělat určitě nějaký poušňový systém. Automatický. Viděl jsem pár videí, je to zajímavý. Zkoušel jsem to teda si i postavit. Na poprvé se mi to sice nepovedlo, co jsem to zkoušel
Ne podle návrhu, ale jen co jsem viděl, chtěl jsem to zkusit jenom zhrubý paměti, jestli to tak udělám sám podle sebe. Nějak to nefungovalo, jsem tam si to, ty vozíčky, ty dispensery přesně nefungovaly, já taky nejsem žádný odborník teda v Redstone, jo. Ale dál jsem tam, no, já vám to spíš někdy ukážu, teďka to vám nebudu popisovat, jak jsem to dělal, to je takový, ty musíte vidět přece. No hele, tady by to možná šlo, za začátku si tady uděláme jeskyně nějaký bydlení určitě. Když se rozhodnu teda bydlet tady, hele, tady to vypadá, že je víc místa. Šup. No, a je to jasný. Už jsem se rozhodl, kde budu bydlet. Tady to jeskyně bude náš nový domov. A já jsem v jeskyni, takže bude výborný. Máme tady velký prostory, farmy, hlavní místnost, jak já často říkám, když si hraju sem tak pro sebe. To je nějaký uhlí, to jsem určitě bude hodit, aby jsme si nemuseli furt dělat to dřevení. Hele, zombies. Já mám dřevěný meč teda, já si dám ještě ten železný. Umři. Tak, dobrý. No, maso za meč, dobře. S tebou moc obchodovat teda nebudu. Tak šou další, oni po mně půjdou další, asi určitě. Tak uvidíme. Jestli mě to sejme nebo ne, nesejme. Ale už to víš, už tam běží malinký, hele, no pojď, nazdar, obsápla. Šup, tady máš další, a ještě jednu. A poslední, pojď si pro ní. Tak, to máš. Potvoro jedna malinká. Šup, rychle to tady vykopat, rychle tam jít a zazdít se tam, ať už se ke mně nedostanu další. A začít kopat do země, suroviny, stavět, dělat si nástroje, to je moje. Tak jo, tady jsem vlastně z té první části a tady je druhá část a ta vede kam? Ta končí tady, takže tady bych mohl mít nějaký skladík, nebo něco udělat tam cestičku a tady bude hlavní místnost. A vykopují, tady takhle bude hlavní místnost. A je to docela prostorný, tady vykopem, zarovnáme. Je to naše začínající místnost, která se postupně bude rozvíjet. Interiér se bude rozvíjet, interiér budu stavět, vymýšlet, jak to bude vypadat, tak to bude hezky barevně do sebe sedět, nějaký doplňky. To mě na Minecraftu baví, je tady dost věcí, ze kterých se dá udělat docela pěkný celý baráček, nebo jenom obývák, nebo nějaký takové věci. Docela rád si takhle stavím, že mi to celkem baví. Takže jak já bych řekl, že já sám o sobě bych řekl, že mám docela dobrou fantazii, jak si to docela dopředu dokážu představit, jak to bude vypadat. A líbí se mi to. Jestli se to bude líbit vám, to nevím, uvidíme. A když tak to změníme. Dělám to pro vás, nedělám to pro sebe, já mám sám dobře rozjený single player. Zkouším teda dělat ty let's play, uvidíme, jak si to chytne, nechytne a dělám to hlavně pro vás. Určitě bych někdy do budoucna, pokud nějaký to lidi bude zajímat, tak jak už jsem u některých hráčů viděl, tak bych si chtěl zkusit takovou tu věc, jakože byste mi říkali, co já mám třeba hrát, nebo já bych vám dal na výběr z pár her, co si zahraju, co můžu natočit. Si řekli, jo, třeba jo, tohle chci, nebo tohle nechci, tak byste sami určitě to třeba určitý den v týdnu třeba budu točit, nebo tak nějak. Takže to je jenom takový plán do budoucna. Já jsem to třeba u Pedra, tam se to moc nechytlo, nebo moc nechytlo, on to asi spíš nechtěl potom moc dělat, že se soustředíme na to asi hodně a soustředil se na ty věci, jako je Minecraft a taky ty hlavní jeho hry, co hraje. Takže se tomu ani nedivím. Ale já teďko zase na začátku toho moc nemám, začínám natáčet Minecraft, přemýšlím o tom, že až si trošku zvyknu na to, jak se to natáčí a mluví z toho dohromady, takže bych udělal nějaký takový povídací videa třeba z Eurotrack simulátoru, nebo určitě znáte Farming Simulator 2013, tak to mě taky docela baví, takže nějaký povídací talk bych mohl taky z toho udělat, nějaký povídací díl. Uvidíme všechno teda, jak bude nejdřív. Jak se vlastně chytne nejdřív v téhle série Minecraftu. Když se chytne, výborně, budu rád, budu pokračovat za každých okolností. Pokud se nechytne, nevadí, necháme to být. Tak. Už dáme čestky, tady dáme blok, tak aby to nějak vypadalo. Dobře, tak co, máme tady nějaký uhlí. Tam si vypálíme to železo, co máme, dám si sem postel.
kam to si dám postel. Tady to zazděm, tady to nechám být, tady bude zeď, tam sem nikdo chodit nebude. Takže si dám postel třeba sem, tady si to vykopu, dám si takovou nějakou ložničku, takovou ložnici menší, tak, šup. A chtěl bych si mohl vlastně udělat, a já nemám žádný skoro dřevo, já mám málo dřeva, jej. Ale udělám si určitě kyblík. Kam pak dám určitě vodu. A vlastně teďka jsem se rozhodl, že uděláme, já mám se takovou místnůžku, kde budu mít ke stínu na obilí. Tady vlastně ve skále bych to chtěl udělat, jako, že ve skále budu mít věci takový tak automatický a pomocí redstone a všaký možný zapojení a vychytávky, ale na povrchu tam chci udělat jakoby takový old school vesničku, takový old school městečko prostě. Mě tam nebudu mít použitý žádný redstony a žádné takové ty vychytávky, žádné automatické věci, jenom prostě klasika old school, všechno manuálně budu dělat. Bude to takový, je to sice pomalejší, bude mi to trvat třeba než to sklidím, než tohle, než tamto, ale prostě mě se to líbí, takhle udělat si old school, že jo, vevnitř potom budu automaticky, takže pak venku se ani o tom moc nebudu starat, že všechny věci budu vevnitř, se mi budou pěstovat vevnitř. Budu tam mít i zvířata, všechno to plánuju dopředu udělat, už jsem to i zkoušel, Single co jsem hrál postavit. Vyplatilo se to, bylo to dobrý, líbilo se mi to, tak to zkusím i tady, jestli se to bude líbit vám, doufám, že ano. Tak a hlavně plánuju tam stavit vlastně z vlny a z tmavého dřeva. To je vlastně můj plán. Tak, teďka koukám, že mám nahrát 10 minut, výborně. Tak jak to tady udělám? Udělám si další místnostku někde. Jo, udělám si další místnost, třeba tady. Dám si místnost a tam to všechno budu pěstovat. Já nevím proč, já vždycky si na všechno dělám místnosti. Já to nechci vedle sebe a na všechno si dělám místnosti. Prostě, aby všechno bylo v pořádku. Aby to bylo hlavně stejně. Nevím prostě proč, ale baví mě to. Líbí se mi to a tak to prostě stavím, to je můj styl. Všechno si skovat. Dělat si takový útulný prostě prostředí, kde se mi bude dobře bydlet a všelijaké možnosti vylepšit, jo, zhestit, jo, já jsem pitomec takhle mluvit. Prostě se ho vylepšit, interiér, novej, všechno. Tak uděláme z toho 5x, kolik to je? 5x5, jo, to mi bude stačit, 5x5, uděláme z toho ještě, je to vejš. Uděláme si vyšší strop, aby to nebylo takový nizoučký. A když se cítíte stísněně a jestli někdo máte klaustrofobii, jak by vám to možná vadilo. Ne, dělám si stranu, samozřejmě, asi nevadilo, ale jen tak. To si říkám, tak, koupím to tady, tak, poslední. Tak a já vlastně dám vodu tady za to. Tady na ty bloky já dám vlastně vodu. Bych to nemusel mít uprostřed pole a ono se mi to tady vlastně všechno zavlaží. Jo, počkej, to tam ještě dávat nebudu, to se taky kopu, abych teď tam mohl dát. Tak, šup. Tak, výborně. Teď si vezmeme teda ten kyblík, půjdeme si někam pro vodu. Mám, že mi tady něco nesejme, nebo že není noc. Aha, je noc, výborně. Takže by mě to sejmulo, tak to ne. Tak se rychle vyspíme. No a nazdar, byli naši ubytující. Tak, se napiju rychle. A výborně. Tak. Si nakopat nějaký dřevo. Si mi určitě hodilo. Ale. Vesničánek. Tak, umři. Mám zvuky nějak stlumený. Mám, dobré. Tak jo. Jo, tu vodu jsem chtěl, ježiš. Vodu jsem chtěl. Hop, tak. Doufám, tady někde blízko voda, co? Je tu voda? Je tu někde voda, co? Není tu voda, jo. No počkej. Jo, dobrý, je tu vody, tady je vody. Čup. Se musím někde udělat nekonečný zdroj. Furt také nemusel lítat jak pako. Co pak? Tady za mnou nepůjdeš, jo? Tak nechoď. Tak, tady si dělám nějaký nekonečný zdroj té vody. Já tě ale zabiju, protože mi tady štveš. Dáš mi to hnusný zvuky. Tak.
A dalšího. Tady bude možná nějaký dungeon blízko, je to možný. Může to tak být, tak určitě... není tady asi dungeon, je tady jenom skeleton nahoře. Schválně postrojujeme, aby se nespálil. Nazdar, hele, umři. Co ty tady? Ježiš, tam jsou další, no výborně, vás tady je hoši. Šup. Aspoň budou kostičky, bude bonmíl, bude moc rychleji rozmnožovat, tak. Rychle to tam donesu. Hop. Tak, dobře, nekonečná voda by byla. Tak teď to zavlažíme tady dole, aby nám to rostlo. Tak jo, zavlažíme to tady. Když si jdu do prenink belík, už tam chodit nebudu. Šup, šup. To chci stihnout za tenhle díl co nejvíc. Tak. A tak, výborně. Máme 5. Ještě vykonat tady, aby jsem tam dali hlínu. Na kameni nám to přece nevyroste, že ano? Šup. Tak, výborně, dáme sem tu hlínu. Motičku nemáme, motičku si uděláme. Začneme pěstovat to. Ježiš, kam běžím, sem běžím. Jsme měli nějaké břiva, sice mám teďka jako masa dost, ale určitě pak, až budu si chytat nějaký zvířata, tak je budu muset nějak rozmnožovat, aby jich měl víc. Tady na to si potřebuji dělat zásoby tady toho obilí. Když pak udělám automatickou farmu na obilí, to určitě tohle plánuju. Automatický farmy, prostě všechno. Skoro teda, tak. Dobře, teď co uděláme tu motičku. Motičku jsem říkal, ne, položíme blok. Tak, šup, uděláme si motiči, že ono se plný inventář, no to není možný. Musím trošku teďka vyčistit. To připravíme na to, aby to rostlo. Tak, a máme jaký sazenice? Nemáme sazenice. No tak to je dobrý, no. Dobře, tak tady za začátku tady dáme mrkev s bramborem, no. Takhle mrkev a sem dáme takhle brambor. Dáme si nějaký torčky, který taky samozřejmě zase nemáme. Já nemám vůbec nic. Tak, aby nám to tady rostlo. A jdeme. Jdeme se. Výborně, tak, dnes si teda pročistit ten inventář. Takže kámen máme, tady máme další, to taky nepotřebujeme. A tady máme další. Taky dřevo, to se nechám u sebe. No prostě takhle ten bordel naházím takhle sem. Takhle jakoby nepotřebuju. Tak, výborně, tohle si ještě opečem. 8 ironů, co tam dáme taky. A já si chci někde pěstovat ten sugarcane. Můj bambus, někam to sem dáme. Lajkám, že bych si udělal další místnost tady také dozadu, a toho bych udělal bambus. Jo, to by šlo. To by šlo, máme také, si to trošku prodloužíme. Šup. Už nahráme 18 minut, koukám. Takže vykupeme to nejspíš asi příště, a teďka to chci udělat těch 20 minut. Nechci to zase nic dlouhého, abych to tam zase dlouho nenahrával. Dlouho to nerendroval. Takže takhle to vykupeme poslední blok, tak. No to skoro takových 20 minut, no. Tady nám to roste, výborně, to jsme zvládli. Základní příbytek máme. Máme tu dokonce i spolubydlící, který nám tu kadí vejce. Takže máme taky nějaký aspoň vejce, tak. No, víte co, já už to nebudu prodlužovat. Dneska tady skončíme a příště s dalšími věcmi. Budeme stavět určitě další farmy, uděláme si nějaký ohrady na zvířata, navedeme tam zvířata. To vše asi příští díl. Tak, těšte se na další díl, tady je Lukaso a zdravím všechny. Ahoj.